Ahoj! Vítám vás při další edukaci o alkoholismu a o alkoholu a vůbec o tom, co dělat, aby jsme nebyli závislí, anebo pokud jsme už závislí, tak jak s tím bojovat. Tady mám překvapení, je to taková rada pro tyto teplé dny, když všichni sedí na zahrádkách, jsou na koupalištích, popíjí, nebo nepopíjí, ale nemají s tím problém, ale my, který máme, tak nám to možná trošku brnká na ty naše receptory, takže toto je moje terapie. Je to chladová terapie na léto. Objednáte si led. Určitě máte doma vanu. Nebo jinou káť. Toto. To je suchý led. Ten chladí tento led. Ne, že si ho dáte taky do té koupele. A teď vydržte. A hezky celý, jo? Až po krk. No a vsadím se, že pokud uděláte z ledu tohle a ne drink, tak vám bude líp a nebudete na drinku vůbec přemýšlet. Bez alkoholu je fakt líp. Tak to zkuste.